Děkuji, paní místopředsedkyně. No, já jsem tady také po čtvrté, a to se stejným bodem, a to je informace vlády o boji s dezinformacemi. Po čtvrté vás tady o to žádám a prosím, aby jsme zařadili ten bod, protože do těch médií se dostávají útržky. Je tady nějaký akční plán, 20-stránkový materiál, který nemůže být zveřejněn údajně, takže ty útržky z toho začnou za chvilku dělat dezinformace. Takže vláda, která bojuje proti dezinformacím, vlastně je začne spolu vytvářet. Ale je to vaše vina, protože u tohohle z toho bodu obzvlášť platí, že má být naprostá transparentnost. To znamená, co připravujete, kolik peněz to bude stát, jaké média budete podporovat, jaká tam budou kritéria, kteří lidé zatím budou stát, které neziskové organizace, jaké paragrafy chcete změnit, protože tam se mluví i o změně zákona. A to přece je ve vašem vlastním zájmu, aby jsme se tady o tom bavili. Já vám nebudu radit, ale kdyby třeba někdo přišel, ministr vnitra, nebo nevím, ministr kultury a třeba řekl, že tady udělá kulatý stůl k tomu, nebo nějaký seminář, tak i třeba tohleto by pomohlo, jako cokoliv. Ale vy o tom vůbec nemluvíte, neinformujete opozici, nikoho. Tudíž ten váš boj proti dezinformacím je takový stínový. No a paradoxem toho potom je, a to tady přečtu, že to byl právě ministr vaší vlády, Ivan Bartoš, který šířil a sdílel falešné příspěvky na Twitteru a na Facebooku, které se bavily o tom sázení. A já vám tady něco přečtu. Jeden z těch falešných profilů píše, kdyby měl Ivan Bartoš rozum, ověří si to. Kdyby to nezdílel on, nemá to takový dosah. To, že by to sdílelo pár bezejmenných hlupáků, té citace, by nezpůsobilo takový poprask. No a teďka pozor, ta reakce pana ministra Bartoše, který hájí ten svůj příspěvek, je, že nelze situaci bagatelizovat, příspěvky trolů označil za ilustrační příklady. Takže tady máme krásný příklad. Vy bojujete proti dezinformacím, když potom nějakou dezinformaci přesdílíte, retweetujete, a pak vám někdo dokáže, že to je falešný profil, falešný příspěvek, tak je to ilustrační příklad. No tak to už jako lepší situace tady nemůže být na můj oblíbený dvojí metr. Jo? Takže boj proti dezinformacím je v zásadě boj proti nepohodlným informacím a pokud je šíříte vy, tak je to ilustrační příklad. A takhle to přece být nemá. A takovýhle příběhů a případů je tady celá řada, takže je ve vašem zájmu, aby jsme se o tom bavili. Já to proto navrhuji zařadit buď ve středu jako první bod, nebo v pátek jako první bod, anebo v pátek na pevný čas ve 13 hodin, kdy už se blíží konec poslanecké sněmovně, aby jsme tomu hodinu věnovali. Má hodinu bychom věnovali v poslanecké sněmovně boji s dezinformacemi. Myslím si, že to je v zájmu úplně všech, i tamhle mladé generace, která se tady s námi loučí. Přeju zdár dnešnímu jednání a děkuji za podporu tohoto bodu. Jo? Takže jsem navrhl paní místopředsedkyně tři alternativní tři časy. Děkuju. Ano, děkuju, zaznamenala jsem si.